Ty seš píta, proč bys to dělal, chápeš? Ty seš normální píta. Já jsem si spálil držku, jak ne... Jau! Jau! Ty seš Čau! Dneska vás tady zase společně vítáme u dalšího videa. Dneska se tady společně zase podíváme na nějaké lifehacky. Máme jich konkrétně připravených 6 a společně to zase okomentujeme, otestujeme, zhodnotíme a prostě se na ně celkově podíváme. Přesně tak, jak jsme to dělali dřív, něco si k tomu řekneme, otestujeme to, vyzkoušíme a uvidíme, jestli lifehack byl na hovno nebo byl dobrý. Tak já bych to nezdržoval a ukázal bych ti první lifehack. Ukaž mi ho. Tak se koukej. Ano. Krabička plná záhad, potřebuješ Lego panáčka, ale ty ještě nevíš k čemu, koukej jo. Kabel mu fituje přímo do té jeho skurvené ruky a on tě ho může držet, nebude se jen tak válet. A můžeš si ho třeba nalepit ještě jako posteli, aby ti ho jakoby držel celou noc, chápeš? Je to prostě dobrý, mně se to líbí docela. Jo, prostě ti ho drží. To se ti hodí, ne? K posteli. Nebo prostě on to tam prostě podrží. Tak já, dejme tomu, že si budu chtít připnout nabíječku třeba sem ke stolu, jak si sem nalepím panáčka. No, tak na to. Třeba bych si tady nějak přichytit ten... Co čumíš? Co se děje? Ten kabel bych si tady potřeboval nějak přichytit, ale nejde to. Potřeboval bych, aby držel takhle. Takhle přesně. Takhle specificky, jo? Takhle. Jsi dobrý člověk, no. Pomocník. On to tady za mě přidělá, nebo? No, možná jo. Pust to. Pasuje mu přímo do těch jeho skurvených. Jako do těchto ručiček mu pasuje přesně kabel, jo? Když se podíváme, co se skrývá tady. Ty vole, ale mě se vždycky líbila hrozně ta přilba u toho. Nějaký, jo. Tak, takže mám tady oboustrannou izolepující prdel. Hezky. Nepotřebuješ nůžky, když jsi člověk. Tady si přichytíme. Ty vole, čáves, podívej, jak mu drží. No, a teď kabeláš tam dej, Tak. jestli mu pasuje do těch. A teď mi podrž kabílek, prosím. Ty vole, jak prdel na hrnec, úplně přesně, tomu nevyklouze. A podívejte, jak mi drží kabel. Ty seš píta, proč bys to dělal, chápeš? Všechno mi kazí, všechno. Ale on drží, já jsem jenom to byl zátěžový test. A mám můj kabel. Podívejte na to, jak to vypadá hezky. Takhle drží. Počkej, ještě uděláme jako jeden triček. Ne, on No drží. a podívej, jak přešvihadlo. To je když je prostě ve vězení, umříží prostě. No tak co si o to myslíš? Ty vole, nečekal jsem, že to bude až jako takhle fungovat, ale jako můžeš to takhle využít, vypadá to i jako cool, jakože když kolem mě přijdeš k někomu do pokoje a vidíš tam, že ti takhle Lego postavička drží, když to je nějaká pěkná Lego postavička. A tohle je pěkná zrovna. Jo, to je mega pěkná. No já tomu dávám takových 7 z 10, 8. Já taky 8, no. Kdybys ještě jako si vyhrál s tím, jenom mu to jako vyříct na záda, aby to nebylo vidět, tak perfektní. Tak jdem dál. Jdeme dál. Tak teď ti tady ukážu jeden triček já, jo. Máš bonbóny a celý život si je rozdělával špatně, protože takhle můžeš rozdělat tady tu čárku, ten věc, co je tam nahoře. Takhle to jakoby odřízneš, nebo prostě odtrhneš. No. A teď to takhle provlečeš, zatáhneš a když to otočíš, tak to tam můžeš znova zaháknout a máš je zase zavřený ty bonbóny. Cože? Já jsem vždycky dělal a rozledil se do prdele všechny. No, ale takhle si je můžeš pak zpátky zavázat. To jdem vyzkoušet, jako, to mě zajímá docela. Jo, jdem na to. Bomboňci, ty vole, ale já to asi nespráskám celý najednou, já bych to potřeboval nějak zavřít. Počkej. Ještě než je otevřeš jak debil, tak tě zastavím. Musíš to otevřít přes tady to. Prostě zatáhneš a otevřeš je. A co, jo. Hele, legit. Ty seš normální píta. Jak to teď zavřu? No teď už to nezavřeš, že jo, když jsi to odtrh. Co jsi mi to poradil za pí***? To mělo být legit dobrý, ale ty jsi to prostě zkusil. No a teď už to je jedno, vole. Už nemáme další bonbóny. Ty jsi zas ukázal, jaký jsi člověk. No, lifehack se nepoved. A proč se nepoved? No, protože jsi mi špatně poradil. Ty jsi mi tady zatím rozjel vyjel mu kabel z ruky, teď jsi tady pojel tohle, ty podle mě dneska rozbiješ všech 6. Za mě 10 z 10. Fakt mi chutnají. Nemůžem to zhodnotit, protože to prostě, vole. Tak jdeme dál? Tak hele, tohle není jakoby lifehack, je to takový triček spíš, jo, který mě fakt jako zajímá, tak mě zajímá, jestli se ti povede. Brčko a tavná pistole, tak je tam zajebeš ten konec a foukneš do toho
Ale ono to je teplý ještě, tak by to mělo jako udělat takovýhle péro z bublinky prostě. Zajímá tě to aspoň trošku? Jo. Mě to teda zajímá, takže to jdeme vyzkoušet. Tak jdeme na to. Ale jo? Ne, Jo? ne, vole. A je to, že jo. Jo. Fouknu akorát vždycky, vole. Foukni do toho jako takhle, aby to trošku si zatáhlo. No. To je čurá. Já jsem si spálil držku, jak ne. Což to není. Ani hovno. Já nevím, proč to šaháš. Víš ty, co? Já to radši vypojím z důvodu bezpečnosti, vole. No moc ti to nepovedlo teda. No jenom bych chtěl říct, nehrajte si stavící pistolí, když jste k***ní jako já, jo. A ty jsi ještě větší než jsi si strčil do držky, chápeš? No, takže tomuhle, a hlavně kdyby se mi to aspoň povedlo a stálo to za to, ale třeba to v lepším provedení funguje, ale tomu dávám 0 z 10 lidi. Ale okay. No, tak jdem dál. Teď ti ukážu trik já. Máš péro. No. Máš? Jo. Vemeš si vrch od lahve a máš oříšky. A potřebuješ je vylouskat. Takže na vrch natáhneš balónek, dovnitř hodíš oříšek a teď to natáhneš a přískneš a on se ti rozlouskne. Cože? Ale to mě zajímá jako. Takže jdeme louskat oříšci. Dal bych si pojený arašíd. Ale nevím, jak ho mám rozlousknout, ten oříšek. Stůj, mám tady pro tebe řešení. Budeš potřebovat tyto 3 věci. Petku, nožík a balónek. Rozřízni si to hezky. Tady, tak? Tak, ano. Pak tam navlíkni balónek a střílej. Tak, sundám z toho víčko, máme tam baloňc, hodím tam skupený arašíd, tak by měl prolítnout, napálím ho. O! Cože? Ty jsi to rozlouskl jak tu hádanku, t***. Cože? No tak co na to říkáš? Počkej, drž to. Budeš roky? No dobrý, no jakoby takhle. To, co jsme viděli na videu, se splnilo. Takže za mě 5. Průměr, v pohodě, ale. No, jako funguje to tak na půl. Kdybyste měli nějaký pistácie možná, nebo co to je? No nic, já tomu dávám 4, ty 5 a můžeme jít dalas. OK, já ti ukážu lifehack, který jakoby zase není lifehack, je to takový triček, jako party trick, jo. Vroucí voda vařící, jebneš do toho cukr, sodu a zamícháš to, foukneš a ono to udělá jakoby dým, rozumíš, prostě cool efekt prostě, když jsi s rodičema prostě třeba na pohřbu. Co? No prostě na party jakoby. Už se nám vaří voda. Už to tady jakoby kouří, takže už jsme to splnili v podstatě. Po videu se taky bude hrozně kouřit. To je ono, to je ono. Takže. Postup je jasný. Tak, Takže tam dáváš cukr. Cukr. Tak je tam cukr. Tady máš baking soda. No, teď si do toho frkni, zamíchat. A frkáme. To se to hulí, co? Ty seš Zase? Já to dám, kámo. Já se dneska spálím všude, vším. Dobrý ho nepálí. Poctivýho. No, takže tohle shrneme velmi rychle. Prostě to je klasický prostě scam. Jo, týpek si předtím dal práska a pak to tam od toho foukl, no. 0 z 10. 0. A popálil se, takže 1. Jdeme na další lifehack. Takže máš izolepu a aby se ti to jednodušeji strhalo, tak prostě si omotáš pásku okolo toho, šmikneš ji, aby byla ostrá, vždycky jenom natáhneš, šmikneš. A takhle máš praktickou izolepu, jakoby. Aha. Takže... Tak jdeme na to.
Ale počkej, mám tady pro tebe samozřejmě jako vždycky řešení, že jo? No. Tady máš pásku, tady máš nůžky. Tak jo, no. Takže takhle, jo. By to bylo ostrý, takže takhle jako shaderem, jo? Jo. To střihnu. To je za mě docela ostrý, takže čumte, jo. Ty vole, ještě jednou. Rázem posunete si svoje značení. Hele, potřebuješ kousek, nebeš. Ty vole. Jo, balíte dárky, potřebujete malinký kousíček jenom. Máte ho mít. Je to jednoduchý tah, jen to přiložíte, odtrhnete. Hotovo. Ty vole. To je jako velice dobrý lifehack. No já tomu dávám 10. Já taky. Tohle jako si to zaslouží. Tak tohle je 10 dnešní nejlepší lifehack, to fakt doporučuji všem si na každý izolepy tohle zajebat. Nejlepší nakonec. Přesně tak, borec nakonec. Takže jsme prošli všech 6 lifehacků. No a vy nám klasicky můžete do komentářů napsat, který z lifehacků se vám líbil nejvíc, který vás nejvíc pobavil, který vám šel nejužitečnější. A zároveň na náš Instagram, který je tady, posílejte lifehacky, který jste viděli vy, na TikToku, na Instagramu, na YouTube, prostě všude. My vám poděkujeme a pokud to bude fakt dobrý a bude se to do videa hodit, tak to použijeme a ve videu vám poděkujeme. Přesně tak. A to je od nás pro dnešek všechno. Doufám, že jste se bavili, jestli jo, doporučte nás všem vašim kamarádům, ať co nejrychleji rosteme. A mějte krásný den a ahoj. Ahoj.